při sportu dochází jak k fyzické, tak i psychické aktivitě. Zejména golf je náročný jak fyzicky, protože to jsou poměrně velké vzdálenosti, které ten hráč musí během té túry urazit, ale zároveň se musí na tu hru soustředit. A to vyžaduje doplňovat určité látky, jako jsou vitamíny a minerály, který ten organismus dokážou připravit na ten sportovní výkon a můžou zlepšit tu hru a i pocit toho hráče z té hry. Zdůraznil bych třeba hořčík, který řada lidí podceňuje. Hořčík je hodně důležitý prvek pro organismus, nejenom pro předcházení nějakým křečím, ale je to důležitý pro tvorbu energie. A zároveň funguje dobře na nervovou soustavu, jako těch účinků hořčíku je hodně. Varianty, jak se dá užívat, je poměrně široký množství přes různý gely, nápoje, anebo třeba bych zdůraznil formu nějakých tablet cucacích, kdy to vstřebávání probíhá přes sliznici úst a přechází to daleko rychleji do toho organismu a to využití je tam mnohem lepší než třeba jiný formy. Hořčík může být obohacený o další látky nebo přidávat k němu další látky. Může to být takzvaný aktivní pufr, což jsou látky třeba jako je jedlá soda, beta-alanin, který napomáhají tomu organismu oddalovat únavu, upravují pH a tím pádem předcházejí nějakému zakyslení a křečím. Co by se dál nemělo podceňovat, je imunita. Vitamin C je důležitý pro organismus, pro jeho fungování, pro odbourávání volných radikálů. A je důležitý zvolit správnou formu toho vitamínu C, protože organismus je schopný vitamin C střebávat v poměrně malém množství, pokud se nepoužijou formy, jako je třeba lipozomální varianta vitamínu C anebo infuzní vitamín C. Tam potom v případě, že nějaký je zdravotní problém nebo po nemoci, po úraze, rozhodně jsou vysoké dávky vitamínu C na místě. Hráči golfu určitě golf kompenzují i jinými sporty, jinými aktivitami a je to poměrně náročná hra na pohybový aparát, tak určitě by bylo vhodné zvolit nějakou kloubní výživu, která napomůže udržet v dobrém stavu pohybový aparát nejenom klouby, ale i svaly i vazy.